Památník elektrifikace 1910. Elektrárenská družstva. Toto je například památník elektrifikace z roku 1910 v městečku Mečeříži na Mladoboleslavsku, kdy pokrokoví sedláci a mlynáři založili elektrifikační družstvo a první dálkové vedení elektřiny vedlo až do Tábora. Družstevnictví to byla šance pro pokrok, pro zavádění nových technologií, osvobozování lidí od závislostí. Elektrárenská družstva patří do skupiny zemědělských družstev. Byla budována pomocí subvencí, tedy dotací. Účelem bylo elektrifikovat obce a hlavně zemědělskou výrobu, tedy zajistit osvětlení a pohon strojů. Dnes je již téměř zapomenutý jejich podíl na elektrifikaci země. V roce 1909 byl vydán na podporu využívání elektrické energie v zemědělství oběžník Českého odboru Zemědělské rady pro království české číslo 113804, kterým byly vyjmenovány podmínky, za jakých mohl zájemce o založení elektrárny obdržet státní a zemskou subvenci. První elektrárna naftová v Čechách byla v roce 1907 při družstvu na zpracování zelí v malé obci Věkoše u Hradce Králové. Ve stejném roce byla založena i první přespolní elektrárna vodní na Moravě v osadě na Březové u Hunčic. Významná byla například družstevní elektrárna a mlýn ve Veselí nad Lužnicí a zejména pak družstevní podniky elektrárenské v nedalekých Dražicích nad Jizerou. Velký význam pro rozvoj elektrifikační práce pro venkov měl Svaz hospodářských družstev pro konzum elektrické energie v Hradci Králové, založený již v roce 1911, který se po roce 1918 transformoval na východočeskou elektrárnu akciová společnost v Hradci Králové. Pro systematický rozvoj elektrifikace v celém tehdejším Československu měl velký význam tzv. Elektrizační zákon. Zákon o státní podpoře elektrizace číslo 438/1919 sbírky. V roce 1937 bylo v českých zemích elektrizováno 65% obcí. Elektrifikace venkova a zemědělství u nás v té době byla srovnatelná se západními zeměmi, například s Francií. Například ve Valašských Kloboukách vyrábí elektřinu Fučkův mlýn a zlidovilo tam pořekadlo. Ta Fučková elektrika ve dne svítí, v noci bliká. Asi proto za trest Fučkův mlýn asi před 15 lety srovnali se zemí. Bylo to pohodlnější, než ho opravovat a rekonstruovat. Známý rod mlynářů žil v Kašavě, Dujkovi. Byli to technicky vzdělaní lidé, rozešli se a všude po okolí i na Slovensku dnes mají Dujkovy mlýny. Po válce, hned v roce 1945, byl dekretem prezidenta Beneše číslo 100 sbírky znárodněny podniky energetického průmyslu. Družstevní elektrárny však byly ze znárodnění vyňaty. Teprve po únoru 1948 byla tato výjimka zrušena. Činnost elektrárenských družstev se skončila. Po 100 letech je situace jiná. Levná energie umožnila technický pokrok, tedy rozvoj lidstva. Po 100 letech se stává energie velmi drahou a hrozí být nedostatkovou, blackouty. Dnes se klade velký důraz na jedince, na individualitu. Přitom jasné, že jako skupina můžeme dosáhnout mnohem víc než jako jedinec. Dnes, kdy stále více hrozí blackouty a nekonečně roste cena energií, protože výrobní cena elektřiny je asi 45 haléřů za kWh v českých elektrárnách, obchodovaná však přes burzu v Lipsku, energetickou, se dostává k českému zákazníkovi i 10x dražší. Tedy opět po 100 letech přichází na scénu decentrální výroba elektřiny a lokální sítě, soběstačnost a energetické úspory. A ono to možné je. Ideální je kombinace fotovoltaika plus tepelné čerpadlo. Sami si elektřinu vyrobíte, sami si ji spotřebujete. Nejúčinnějším systémem tepelných čerpadel je měděný zemní kolektor. Není to jen proto, že měď je měď, ale hlavně proto, že chladivo běhá po zahradě samo, je tam vysoká účinnost. Tento dům, bungalov 120 metrů čtverečních, má tepelné čerpadlo s měděným zemním kolektorem. Dodala to firma www.masterenergy.cz, její pracovníci. Dům spotřebuje jen 2 kWh elektřiny denně na teplou vodu, v topné sezóně další 4 kWh denně na topení. Takže v topné sezóně 2 plus 4 rovná se 6 kWh denně pouze. A to je tak malá spotřeba,
že se dá poměrně dobře nahradit fotovoltaikou. Příkon kompresoru tepelného čerpadla byl pouhých 423 W při venkovním mraze minus 18 stupňů Celsia. Elektrokotel tam žádný není. Celoroční spotřeba elektřiny na topení a teplovodu je jen 1800 kWh. V domě jsou jen jednoduché, vysoce účinné technologie s dlouhou životností a nenáročné na servis a nezávislé na počasí. Ani měkký zateplovací systém Etix zde není, je tam tvrdá fasáda. Za vodu dům neplatí nic, má vlastní studnu a čističku Aquatic a za energie platí dům směšně málo. Takový dům je lepší než penzijní připojištění. Obecně platí, že tepelné čerpadlo plus fotovoltaika dosahuje až 80% energetické soběstačnosti. Díky brutálnímu zdražování energie je návratnost investic rychlá. Rekonstrukce domů. I starší domy lze vhodně rekonstruovat směrem k energetickým úsporám a energetické soběstačnosti. Nedaleko památníku elektrifikace je větší dům s tepelným čerpadlem z hlubiny vrtů, 20 let starým. Spotřeba je 22 000 kWh elektřiny v ceně asi 70 000 korun za rok. Optimalizací kotelny by se měla snížit spotřeba na 13 000 kWh, to je spotřeba včetně domácnosti. Dále se plánuje fotovoltaika 10 kW, že ta vyrobí asi 10 000 kWh, ale ne všechno vy spotřebujete. Ta by měla snížit spotřebu o 8 000 kWh ročně. Nová spotřeba domu by mohla být kolem 5 000 kWh ročně, uvidíme za rok. Aktuální nedostatkovou a drahou elektřinu tedy lze řešit.